volejte Sláva a 3 dny se radujte. Káťa jede do Albánie. Nařachnu batožinu a spožděným vlakem jedu do Brna naskočit do autobusu CK Kudrna. Tiše závidím těm, kteří můžou v autobuse spát. Pak se ale pátek překlopí do soboty. Se stárnoucím dnem stoupá teplota, mění se krajina. Opuštěné domy, stromy, ohraničená pole, rovinka, soutěska, zalesněné i holé vápencové hory, stoupání, poté klesání a tradá, naše nocoviště je tu. Prespanské jezero, kde je mimochodem skvělá koupačka, jsou ve skutečnosti jezera 2. Velké na severu, malé na jihu. Odděluje je od sebe jenom úzká písečná šíje. Další den jsme konečně v Albánii. Je to asi i nejvýchodnější výskyt nějaký větší katolického náboženství na světě vůbec. Souvisí to zase se Sandokanem, s Jiřím Kastriotym, protože on... Cestou se krátce zastavíme u bunkru s výhledem na Golemgrad, hadí ostrov, kde kromě dalších druhů plazů žijí zmije růžkaté. Vítá nás Korča. 60-tisícové město, kde se střetává křesťanská a muslimská tradice. V 19. století se Korča stala centrem albánského národního obrození a byla tu založena i první albánskojazyčná škola. Kde se je to, kde kudu? Máme krásný. Mrzko, ty fíky jsou dobrý. Voskopoja. Kdysi honosné město větší než Atény, dnes vesnice o 1000 obyvatelích. Její vzestup a pád byl rychlý. Na konci 17. století byla malou zemědělskou usedlostí, v 18. se proměnila v město s množstvím škol, kostelů a byla tu i tiskárna knih, jedna z prvních na Balkáně mimo Istanbul. Úpadek města začal s protitureckým povstáním v Řecku v roce 1769. Albánští muslimští žoldnéři, kteří pomáhali potlačovat revoltu křesťanů, město několikrát vyplenili, až bylo po necelých 20 letech zcela opuštěno. Dnes vám opuštěné kostely a chrámy rozeseté v kopcích připraví spirituální zážitek. Po osvěžující koupeli a naplnění žaludku nastává veselí v podobě seznamovacího večírku. Ale jen s mírou, protože ráno nás čekají hory. Náš první horský výšlap začínáme ve vesnici Drenova. Míjíme starý uhelný důl, sem tam nehezké odpadky, útlý potůček, napájíme se pramenem osvěžující horské vody a stoupáme 8 kilometrů vzhůru. Procházíme národním parkem Bredy i Drenoves, který se rozkládá v horních partiích pohoří Morava. Ano, Morava, slyšíte správně. Že to zní slovansky? Možná ne náhodou. V poslední středověké vlně stěhování národů se totiž na většině albánského území usídlili Slované. Ale na rozdíl od jiných národnostních skupin se asimilovali s původními Iliry a přejali i jejich jazyk. Dost dějin. Cíl je před námi. Slepencový skalní útvar Gurë Capit. Impozantní.
Příští zastávka Kamenica Tumulus. Pravěké archeologické naleziště s minimuzeem, kde si exponáty leží nestřežené, jen tak na poličce. Erseka a její okolí, to je pokládáno za úplně nejodlehlejší kus celé Albánie, zcela právem. Tady jsme nejdál od jakékoliv civilizace. Po historické exkurzi krouháme albánské zatáčky. Napínavé. Potlesk panu řidiči. Dovezl nás na dnešní nocoviště. Kemp u pstruží farmy Sotyra. Leží v téměř nedotčené přírodě v národním parku Germen Shelegur v jihovýchodní Albánii. Stromů, zvířátka, bublající potok, výborné a levné jídlo, navíc maso je pouze produktem farmy. Lábuš. Tak jdi.